Strana 64, cvičení 4, přečteme si zadání. Na grafickém znázornění je ukázáno, kolik kilogramů starého papíru odevzdali žáci jednotlivých tříd. Takže tenhle ten graf, grafické znázornění, nám ukazuje ty informace pomocí pruhů. Takže se mu říká pruhový graf a na té vodorovné odečítáme 10, 20, 30. Mm -hmm, to jsou kilogramy, ale pozor, tady je to ještě rozděleno, takže to bude po pěti 10, 15. Si to tady zaznamenám. 20, 25. A tak dále, 30, 35, a svislá osa čtvrtá A, čtvrtá B, čtvrtá C, čtvrtá D. Takže to jsou ty třídy, které odevzdávaly ten starý papír. Tak, jdeme zjišťovat informace. Která třída odevzdala nejvíce papíru? Nejvíce papíru odevzdala ta třída, kde je nejdelší pruh čtvrtá C. Mhm. Která třída odevzdala nejméně papíru? Kde je nejkratší pruh? Čtvrtá D. Mhm. Tak, kolik papíru odevzdali všechny třídy dohromady? Takže podíváme se. Čtvrtá D, sjedeme dolů 15 kg, čtvrtá C 60, a já si to napíšu takhle pěkně pod sebe a potom to písemně sečtu. Čtvrtá B. Takže to je 45. No a čtvrtá A30. Tak, podtrhneme 5 a 5. 10, 0, napíšu jedničku při počtu. 4, 8, 14, 1, 15. Takže všechny třídy odezdali dohromady 150 kg papíru starého. No a tohle bylo poslední cvičení v učebnici Matýskova Matematika pro čtvrtý ročník, první díl. No a já se s vámi sli, těším naslyšenou u druhého dílu pro čtvrtý ročník.